Strana 58. Před druhým cvičením je další šedý rámeček s nějakou vzorovou slovní úlohou. Tady to znázornění vypadá podobně jako tady nahoře. To jsem zvědavý, v čem se to bude lišit. Tak si to přečteme. Adelka měla stužku o délce 120 cm. Nejprve ji rozdělila na třetiny, poté každou třetinu na poloviny a nakonec každou část na pětiny. Nakolik dílků Adélka délka rozdělila? Jeden z možných postupů řešení. Takže jdeme zase rozdělovat. Příklad si znázorníme. Tak tady máme tu stušku, celek rozdělíme na třetiny, čili vzniknou tři díly. Aha, nás už tolik nezajímá. Jak ty díly, jsou dlouhé, ale zajímá nás jejich počet. V tom se to liší. Každý ze tří dílů rozdělíme na poloviny. Čili ta třetinu, tu třetinu jsme rozdělili na poloviny, čili na dvě části, ale my tady máme tři třetiny původní, takže je musíme vydělit dvěma a dostáváme šest dílů, čili nyní už Adelka rozstřílhala tu stužku na šest částí, šest stejných dílů. No a teďka ještě stříhá dál, každý ze šesti dílů rozdělíme na pětiny. Vznikne, ano, šest, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, krát 5 rovná se 30 dílků. Příklad můžeme spočítat takhle, takto. 3 x 2 x 5, 6 x 5 rovná se 30. Prostě pomaličku od začátku násobíme a přidáváme ty další díly. Ro, rozdělila stužku na 30 dílů, takže pozor. Tato ta informace může být v některých případech zavádějící, v takových případech, kdy nás nezajímá délka toho dílku, který vznikne, ale počet dílků, které vzniknou. Tak pozor na to a pusteme, pustíme se do dalších videí a dalších slovních úloh.